Igoro, co pro tebe znamená lidová písnička? Lidová písnička. Písnička, s kterou se dá žít. Prostě já to beru tak úplně normálně, přirozeně. Mně připadne, že tady byla vždycky. Já o tom ani nějak velice nepřemýšlím. Prostě, když mám chuť, tak si ho zaspívám. A to je takový normální. Dobré, děkuji. Co pro tebe znamená lidová písnička? Lidová písnička, radost, pravda, odpočinek, pohoda, zpěv s kamarádama, setkávání se s dobrou partiou. Je to určitě nic nerokáží. Jaký hlas zpíváš ve sboru? První, Dondo. Druhý ne? Druhý ne. Tak jo, děkuji. Zdeněk Langášek, tenorista kiovského sboru. Zdeno, co pro tebe znamená lidová písně? Pro mě lidová píseň spole znamená velký uspokojení a hlavně můžu ti říct, že jsem zjistil, anebo to i říkal Jura Petru, říká, že podle toho, kterou písničku máš rád, podle toho takovou máš povahu. Jo, takže mě rád zpívám rád bohatýrské písničky, které jsou vysoko položené. Celkem mě to nedělá problém a i slova se mi hrozně líbí, třeba to, co zpívám, teče voda z Jamora, šafářovi do dvora, je to hrozně krásný, když ona mu říká, aby vylíval tu vodu, on říká, jak si bych vylíval, když se mu nenalívá. Dobře, takže chceš ještě něco dodat? Ne, nechci nic, to nikdo, já už nechci nic dodat, já jsem spokojený člověk. Tak děkuju. Karla Foukala, zpěváka Kyoviáku, takže co pro tebe znamená lidová písnička, Karle? Lidová písnička, co pro mě znamená vzpomínku na mého otce, který byl veliký folklorista, veliká osobnost v Kyově a taky takové uvolnění prostě s kamarádama. Jaký hlas zpíváš ve sboru? Jaký hlas? Kterýkoliv. Hlavně ale tenor, jako výškový. Takže umíš zaspívat tady druhý, jo? Zpívám všechno. Bez problémů. Takže děkuju, nech ti to zpívá, dík. Takže... Na domu jsem Jana Pavko. Na domu z Prozorovky je, zpívám první hlas. Tak co pro tebe znamená lidová písnička? Já jsem zpíval, nebo hrával jsem z dechovku, já jsem skončil, no a Jura Petr mě dotáhl do mužského sboru, už jsem chodil od 86. roku a prostě mám rád jinou písničku, hudbu, folklor, tak jsem prostě tady od toho 86. roku vlastně. Co pro tebe znamená ta písnička? Co pro tebe znamená? To mám to rád, chodím si rád zaspívat, pobavit se mezi chlapy. Když jsem mě hrával v Terechovce, tak mě to vlastně chybělo, tak Jura mě tady vlastně vytáhl do toho mužského sboru a od 86. roku jsem tady vlastně. Tak děkuji. Maják Vincent Skýlová, člen pěveckého souboru v Kyjově. Jdeme do. A protože mám rád ještě písničky hodně, tak ještě pomáhám zpívat i v Měčickém sboru. Co pro vás znamená lidová píseň? Co pro vás? To je pro mě... Radost, to je pro mě vrácení se ke kořenům, historii, protože miluju historii a jsou to pro mě přátelé, kamarádi, dobrá nálada, dobré prostředí, takže je to všechno plus rozdávat lidem radost. Tak děkuju, děkuju. Takže s kým mluvím? Milan Černý. A zpíváš který hlas ve sboru? Základní, to znamená první. Takže první. Milane, co pro tebe znamená písnička? Velikou úlevu, potěšení, takové vypnutí ze života, z denního stresu. Je to takové prostě... Je to takové potěšení na duši, já už tam vypnutí z denního stresu, zaměstnání, od všeho, co člověka tak nějak zatěžuje, psychicky, fyzicky, všemi směry. Dobré, děkuju, děkuju. Lidová písnička to pro mě znamená život, radost ze života a hlavně kamarádi a účastnou štábku, pobytí a partia dobrá.
asi tak. A co zpíváš ve sboru? Já zpívám druhý hlas ve sboru. Někdy první, jak je potřeba. Je to, jak to bude chybí. Tak Joška Svozil, jo, děkuju. Znamená písnička, jméno, příjmení. Vlastní válka. Sounáležitost, předky, s kamarády, lásku, přátelství, to je písnička. A co zpíváte, jaký hlas? Zpívám druhý hlas. Tak děkuju. Pavel Polášek. Jak? Pavel Polášek. Pavel Polášek, který hlas zpíváš, Pavle? Já zpívám první hlas v Něčici. A v kyjovském sboru také? Zpíval jsem a teď zpívám v Něčici. Co pro tebe znamená lidová písnička? Tradice. Tradice, propojení minulosti, přítomnosti a budoucnosti. Děkuji. Pavla Švorbu, zpěváka, muzikanta. Co pro tebe znamená, Pavlíku, lidová písnička? Lidová písnička pro mě znamená strašně moc. Je to radost, je to veselí, je to spousta energie, je to krása. Dobré, děkuji. Zpěvák kyjovského sboru. Co zpíváš, Staňo? Zpívám první hlas. Od kolika ti? Začal jsem chodit do kružku roku 1979, takže od tvých malých roků. Jaďka Smera, písničky, takže lidová písnička pro mě znamená hodně. Trošku konkrétní, ta lidová písnička. Lidová písnička mi pomáhá v životě, nabíjí mě, pomáhá mě odreagovat se od všedního života. Pokuzuje mě to. Děkuju. Takže Antonín Pištěk, co pro tebe znamená písnička, Toníku? Jednak je to odkaz otců, dědů, jednak je to pokračování v tom, co dřívejší ročníky začaly, jednak je to odkaz regionální zdrženlivosti, možná kulturní stylosti určitých skupin. A pokud můžu říct svůj názor, lidová písnička byla, je a bude taková, věřím tomu, že nezahyne. A jak dlouho zpíváš? 19 let. Ve sboru? Ve sboru 19 let. Je pěkné. A za jaký hlas zpíváš ještě? První. Takže děkuju. A ti to zpívá, díky. Takže, jméno, příjmení? Pavel Bochýnek. Co zpíváš? Zpívám v mužském sboru v Kyjově. A jaký hlas? Jaký hlas? 30 let. Ale jaký hlas zpíváš? Zpívám první i druhý hlas. Tak a co pro tebe znamená lidová píseň? Lidová písnička je pro mě hudební vyjádření, vyspívání života, citovosti, nadhledu, vyjádření úplně v pohodě, vyspívání pocitů života, celého života, od narození, nebo když jsem začal zpívat, ten projev lidový až pořád pokračuje, až než umře. Tak děkuju, děkuju. Ivoš Kučerňák, já jsem Daňař. Chytlo mě asi 15 až 17 let, tak funguje v Kyjově a lidová píseň, to je něco, to je ze srdce, to nejde, někdo má dechovku, někdo má to, ale lidová píseň to je pro mě všechno, jak to jinak nazvat, že to asi jo, tak to cítím a tak to produkuju a reprodukuju dál, je samozřejmě podpora tam už několikrát, zmiňovali, já nevím, Jura Petru, že takový, je samozřejmě to boss, jako. A zpíváš, jaký hlas? Druhý hlas. Dobré, děkuju. Druhý hlas, no, snažím se podporovat. Děkuju.